Ahoj, zdravím vás u posledního dílu z rozparovačovské série. Stejně jako minule vám dám možná do videa a možná do popisku odkaz na předcházející díl a můžeme pokročit dál. Je zřejmé, že případ Jacka Rozparovače vysloveně vybízí k vytváření nejrůznějších konspiračních teorií, kreativních smyšlenek a nových linií, které dosud nikoho nenapadly. A ani v následujících letech po proslulém královském spiknutí tomu nebylo jinak. V roce 1991 přišel další zvrat, když Michael Barrett, nezaměstnaný obchodník se starým železem, představil světu údajný rozparovačův deník. Všichni nadšenci prahnoucí po odhalení vraha se tetelili blahem, že záhada bude snad už konečně rozluštěná, avšak už samotný nález deníku provázeli jisté nesrovnalosti. Ačkoliv Beret nejprve tvrdil, že jej dostal v hospodě od přítele Tonyho Deverua, při dalším dotazování výpověď změnil. Deník údajně od nepaměti patřil rodině Beretovi manželky N, která jej při úklidu náhodou našla na půdě jejich rodinného domu. Protože ale chtěla skutečný původ deníku před manželem zatajit, požádala rodinného přítele Deverua, aby jej Michaelovi předal. Nevím, jak vám, ale tohle tvrzení mi přijde docela zvláštní. Ačkoliv se žádné konkrétní jméno v denníku neobjevuje, podle různých zmínek byl jako jeho autor identifikován James Maybrick, tehdy 50-letý obchodník s bavlnou, žijící v Liverpoolu. Deník obsahoval celkem 65 stran, na nichž bylo detailně popsáno všech pět rozparovačových vražd plus dvě, kterému nebyly nikdy oficiálně přisuzovány. Dále byly stránky plné nenávistných a brutálních poznámek týkajících se žen, obzvláště jedné konkrétní ženy, která mohla být autorovou manželkou. Domněnku, že by autorem mohl být Maybrick, potvrdila následně i Anne Beretová s tím, že její rodina byla pokrevně spřízněná s Maybrickovou manželkou Florence a odtud se tedy deník mohl do vlastnictví jejich rodiny dostat. Podle všeho to tedy mohla být právě Florence, již byly všechny ty zuřivé výlevy na stránkách deníku určeny. Pro toho, kdo se blíže zajímá i o jiné kriminální případy 19. století, nejsou jména Florence a Jamesa Maybrickových nijak neznámá. Jejich případ rovněž vstoupil do historie britského soudnictví a to aniž by jakkoliv souvisel s Whitechapelskými vraždami. Určitě bych se mu chtěla věnovat detailněji v některém z dalších videí, takže na tomto místě se zaměřím primárně na deník. Ten byl tedy roku 1993 po dohodě s rodinou Beretových literárně zpracován autory Robertem Smithem a Shirley Harrisnovou a vyšel pod názvem The Diary of Jack the Ripper, neboli Deník Jacka Rozparovače. Aféra s Deníkem hýbala světem, ačkoliv laická ani odborná veřejnost nebyla o jeho pravosti zcela přesvědčena. Deník byl tak v průběhu let podroben mnoha rozsáhlým expertízám a zkoumán celkem 12 odborníky nejen z oboru chromatografie. Část z nich dospěla k závěru, že sice nelze jednoznačně potvrdit jeho pravost, ale také není možné ho označit jako falzifikát. Papír se totiž ukázal jako dobový. Druhá část expertů s určitostí rozhodla, že jde o padělek. Analýza inkoustu nevykazovala obvyklé známky stáří a bylo zřejmé, že pochází z novější doby. Názory na autenticitu deníku se tedy různí. Ale nejsou to jen hmotné důkazy, které mohou být podrobeny zkoumání a odhalit pravdu. Za zmínku jistě stojí, že jazykovědci odhalili v textu dva výrazy, které byly v té době ještě prokazatelně neznámé a ani grafologové, kteří se zaměřili na porovnání písma v deníku s poslední vůlí Jamese Maybrika, nenalezli žádné schody. Někteří lidé toto zjištění spochybňují a argumentují tím, že ačkoliv je závěť jediným dochovaným oficiálním dokumentem, písmo na něm vůbec nemusí patřit Jamesy Maybrickovi, ale některému z jeho sourozenců, kteří po jeho smrti dokument podvrhli, ve snaze dostat se k bratrovu majetku a obejít tak manželku Florence. Ta totiž v testamentu jako dědička nefiguruje vůbec. Jedná se ale samozřejmě opět jen o spekulaci. Písmo se rovněž neschoduje ani s dopisem šéfovi, který je považován za nejautentičtější rozparovačův list. Tomu, že by deník mohl být podvržený, napovídá i samotný jeho obsah. Nejen, že se autor dopustil v barvitých popisech vlastních činů zásadních chyb, ale rovněž se jednalo pouze o veřejně dostupné informace, které si mohl opatřit prakticky každý. Nenalezneme zde žádné nové detaily, které by svědčily o tom, že autor zná pozadí o něch zločinů lépe než kdokoliv jiný. Dvě doplňkové vraždy jsou navíc popsány dosti zběžně, a proč by jim měl vrah, pokud se jich skutečně dopustil a autenticky si své činy zaznamenával, věnovat menší pozornost? Odpověď se zdá být na snadě. Autor deníku vycházel z běžně dostupných zdrojů a větší množství informací k těmto vraždám zkrátka neměl. Na první fotografii deníku jste měli rovněž možnost si povšimnout, že prvních několik stran bylo vytrženo. I to nahrává tvrzení, že se zde jedná o podvrch s dobovým zápisníkem, kdy popsané stránky překážely autorovi při vytváření potřebné iluze. Podezřelá je i úhlednost, s jakou jsou záznamy v denníku vedeny. Dokonce i přeškrtané pasáže, které mají působit jako dílo náhlého a zuřivého hnutí mysli, se zdají být předem dobře promyšlené a vědomé. Z dochovaných zdrojů víme, že Maybrick užíval velké množství léků, a od roku 1874, kdy prodělal malárii, byl závislý na arzenu. Je dokázáno, že přítomnost sloučenin arzenu v organismu způsobuje poškození periférního a posléze i motorického svalstva. Můžeme si tedy představit, jak asi mohlo po 14 letech užívání arzenu písmo takového člověka vypadat. Nechme stranou otázku, zda byl autorem denníku skutečně James Maybrick, a zaměřme se na to, zda mohl ony i vraždy i reálně spáchat. Jak víme, James Maybrick žil s rodinou v Liverpoolu, takže pokud by měl být o ním vraždícím fantomem, musel by za svými oběťmi pravidelně cestovat. Na svých obchodních cestách navštěvoval Londýn skutečně často, není tedy vyloučené, že vraždy spáchat mohl. Podpůrným argumentem má být potom jeho dochovaný diář, v němž nejsou v konkrétní dny vražd žádné zápisy, zatímco v jiné dny měl Maybrick aktivity pečlivě naplánovány. Nutno podotknout, že těmito aktivitami byly téměř výhradně soukromé návštěvy jeho lékaře. Vezmeme-li v úvahu předchozí informace o jeho závislosti na arzenu, množství léků, které pobíral, a fakt, že o rok později, tedy v květnu roku 1889, zemřel, nabízí se myšlenka, že tyto návštěvy nejspíš úzce souvisely s jeho zhoršujícím se zdravotním stavem. Nejenže prázdné kolonky v Diáři tedy vůbec nic nedokazují, ale časté cestování ve stavu, kdy je pacient takřka obden navštěvován lékařem, mi nepřijde příliš reálné nesedí ani popis podezřelého. Zatímco většina svědků popsala ve svých výpovědích mladého muže do 30 let, Maybrickovi bylo v té době již 50 a jeho vzezření odpovídalo i vzhledem k podlomenému zdraví jeho věku. Byl to zralý muž, žádný mladík. I kdyby se někdo v potemnělých ulicích skutečně spletl, v osvětleném hostinci, kde viděli tajemného muže rozmlouvat s jednou z obětí, by jen stěží došlo k mílce, ale možné je samozřejmě všechno. Zastánci teorie o Jamesi Maybrickovi jako vrahovi jsou rovněž přesvědčeni, že kromě deníku zanechal svůj podpis i přímo na místě činu. Krvavé skvrny na zdi za mrtvolou Mary Jane Kellyové mají vzdáleně připomínat písmena F a M, tedy iniciály Jamesovy manželky Florence. Budeme-li vycházet z předpokladu, že Maybrick byl opravdu autorem denníku, mohlo by toto znamení dávat smysl. Z textu je zřejmé, že autor byl přímo posedlý nenávistí vůči vlastní ženě, kterou nazývá čupkou a děvkou. Není proto divu, že se někteří přiklání k domněnce, že právě tato potřeba násilného jednání, kterého se vůči Florence nemohl nebo nechtěl dopustit, vyústila postupně v napadání zástupných objektů, tedy prostitutek. Ačkoliv můžeme při bližším ohledání vidět, že na stěně se skutečně v krvi nachází jakési skvrny, které by vzdáleně tato písmena připomínat mohly, jde o velmi chatrnou stopu. Uvedenou teorii podporuje i dříve zmíněná skutečnost, že Maybrick zemřel nedlouho po vraždách. Nejen, že od té doby již k žádným dalším napadením oficiálně připisovaným rozparovači nedošlo, ale jeho smrt byla rovněž opředena řadou nejasných okolností. Při pitvě Jamese Maybricka se totiž ukázalo, že se v jeho těle nachází nezanedbatelné množství arzenu, což nebylo vzhledem k jeho dlouholeté závislosti nijak udivující. Tato skutečnost přesto přiměla tehdejší vyšetřovatele uvěřit, že byl otráven a z úkladné vraždy byla následně obviněna jeho žena Florence. Ta poté ve vleklém soudním procesu bojovala o prokázání své neviny dalších 15 let. Pakliže byl James Maybrick skutečně rozparovačem a jeho žena čelila v manželství vzrůstající agresivitě a násilí naznačenému v deníku, nebo náhodou odhalila jeho skutečnou identitu, zdál by se její čin v tomto kontextu mnohem jasnější. Neexistují však žádné důkazy, které by to potvrdily a ani sama Florence, která později o svých peripetích sepsala autobiografickou knihu, v ní žádnou spojitost mezi Jamesem a rozparovačem nenaznačila. O tom, že slova na zažloutlých stránkách byla skutečně psána rozparovačovou rukou, byl přesvědčen i spisovatel Paul H. Feldman, který se v roce 2007 k tématu vrátil a opětovně rozpoutal šílenství ohledně deníku v knize Jack Rozparovač – Rozluštěné tajemství. Ta jako jedna z mála knih věnovaných tomuto tématu vyšla i v češtině, proto uvádím její název v překladu. Při čtení této knihy není možné ubránit se dojmu, jak moc by si autor přál, aby denník pravý byl a aby mohl konečně ukázat na pravého vraha. Ostatně asi jako všichni amatérští vyšetřovatelé a zapálení rozparovačologové. Kromě mnoha domněnek a údajných důkazů se opíral rovněž o nález kapesních hodinek, které měly na vnitřní straně víčka vyryto J. Maybrick, Sam Jack a monogramy všech obětí. I tyto hodinky byly podrobeny několika zkoumáním odborníků, ale ti přesné datum rytin nedokázali určit. Shodli se pouze na tom, že jsou staršího data, ale novodobé padělání také nevyloučili. Všechny spekulace ohledně Maybrickovy účasti na známých vraždách ale smetlo ze stolu doznání nálezce denníku Michaela Beretta, který se po několika letech přiznal k tomu, že jej vytvořil spolu se svou ženou N ze starého fotoalba zakoupeného ve starožitnictví odtud dobový papír. Potom už zbývalo jen odstranit fotografie, popsané stránky vytrhat, obstarat několik starých inkoustových per a příběh Jacka Rozparovače mohl začít. Jaké zklamání, že? To se příliš nelíbilo autorovi rozluštěného tajemství Paulu Feldmanovi, který se za pomoci N, s níž navázal v průběhu práce na knize Blízké přátelství, snažil Bereta přesvědčit, aby své doznání stáhl. Snaha se však minula účinkem a Michael Barrett vydal k celé věci oficiální prohlášení, v němž do detailu popisuje nejen způsob, jakým byl deník vytvořen, zdroje, z nichž s manželkou při vymýšlení jeho obsahu čerpali, ale i nátlak, kterému byl po svém přiznání vystaven. Rovněž vyjádřil obavy, že by se mu mohlo v souvislosti s touto kauzou něco stát a byl by nerad, kdyby tak jméno Jamesa Maybricka zůstalo pošpiněno. Ačkoliv později své doznání skutečně odvolal, následně se znovu přiznal. Tento proces se opakoval ještě několikrát. Jako by si Beret nebyl jist, zda se rozhodnout raději pro nezajímavou pravdu nebo lákavou vyhlídku možného dalšího zisku. Ať tak či tak, bublina ohledně rozparovačova deníku ve světle těchto okolností rychle splaskla. Přesto však stále existují lidé, kteří ve vinu Jamesa Maybrika věří. Režisér Bruce Robinson, který strávil amatérským bádáním o fenoménu Jacka Rozparovače mnoho let, je například přesvědčen, že skutečným vrahem byl Maybrickův bratr Michael a on je rovněž skutečným autorem deníku. Ve stínu podezření stanul i autor literatury pro děti známý pod uměleckým pseudonymem Lewis Carroll. Vlastním jménem Charles Latvich Dutchson se narodil do středostavovské rodiny reverenda Charlesa Dutchsona z Dursbury jako jeden z jedenácti potomků. Ve svých čtrnácti letech nastoupil do Rugby School, vzdělávacího institutu postaveného na náboženských a morálních principech, gentlemanském chování a akademických znalostech. Zde však Charles příliš šťastná léta neprožíval. Soudě podle narážek na noční fyzické obtěžování ze strany ostatních chlapců o němž později hovořil. Zda mělo toto jednání sexuální charakter není jisté, ale není to vyloučené. Richard Wallace, zřejmě nejvýznamnější zastánce teorie o Louise Carrollovi jako rozparovači, ve své knize nazvané Jack the Ripper – Lighthearted Friend Například tvrdí, že právě zde můžeme nalézt zlom, který mladého Charlesa doživotně poznamenal a přispěl k jeho pozdějšímu vývoji v sériového vraha. Své přesvědčení ohledně sexuálního obtěžování v rugby school dokládá Charlesovými dopisy adresovanými jeho bratru Skeffingtonovi. Ty podle něj obsahují šifrované věty neboli anagramy, v nich Charles bratra žádá o pomoc. O tom, že tato škola nebyla pro dospívajícího mladíka tím pravým místem, svědčí i fakt, že zde vydržel pouhý rok a při nejbližší příležitosti přestoupil na Univerzitu v Oxfordu. Zde se naplno projevil jeho brilantní matematický talent, který mu vynesl nejen titul, ale i příležitost etablovat se jako přednášející na Christchurch. Ačkoliv zde působil celých 26 let, profesorská dráha jej nikdy plně neuspokojovala a tvořila jen jakousi nudnou mezihru mezi jeho životními dobrodružstvími. Dalo by se říci, že Charles Dutchson byl všestranně nadaný mladý muž, který neovladatelně tíhl k umění a jistému bohémství. Od raného mládí psal a své satirické básně a povídky vysmívající se autoritám a pokrytecké společnosti publikoval ještě jako Dutchson v lokálních časopisech. Později propadl i kouzlu fotografie, již se v roce 1856 začal naplno věnovat. Stejně jako v ostatních oblastech, i zde byl jeho talent nepřehlédnutelný a brzy se stal uznávaným mistrem, který měl tu čest fotografovat tváře nejvýznamnějších osobností své doby. Nebyly to ale jen portréty, které s takovou vášní zachycoval. Fotografie pro něj byla tou nejvhodnější uměleckou formou k zachycení krás nahého lidského těla, které toužil ve své práci oslavit. Vzhledem k tomu, že značnou část jeho obnažených modelek tvořily nedospělé dívky mladší 12 let, dostal se Dačsen svým kontroverzním jednáním do přímého konfliktu se soudobou středostavovskou morálkou, který dokonce ohrozil i jeho postavení váženého univerzitního profesora. Dalo by se říci, že rok 1856 byl pro tohoto 24-letého muže v mnoha ohledech přelomovým, Nejen, že mu v magazínu The Train vyšla romantická poema Samota, tedy první text oficiálně uvedený pod pseudonymem Lewis Carroll, ale do života mu vstoupil děkan Henry Liddle se svou rodinou. Jeho dcery, Ina, Edith a obzvláště pak Alice, sehrály v životě i díle Charlesa Dutchna významnou roli a přispěly i ke vzniku mnoha fám a teorií ohledně temných stránek jeho soukromí. Byla to Alice, která Dačsna přiměla sepsat podivuhodné příběhy, které jim vyprávěl na společných toulkách přírodou a knižně je vydat. A tak vyšla roku 1865 kniha Alice's Adventures in Wonderland, u nás vydaná jako Alenka v říši divů, Alenka v kraji divů nebo také Alenčina dobrodružství v podzemní říši a zaznamenala obrovský komerční úspěch. A byly to právě tyto knížky, které přiměly Richarda Wallise věřit, že právě Charles Dutchson byl skutečný Jack Rozparovač. Wallis vychází především ze šifrovaných odkazů, které Dutchson údajně zanechal ve svém díle. Jednotlivé věty pak po svém dešifrování mají obsahovat informace týkající se Whitechapelských vražd. Mohl by být Charles Dutchson skutečně tak morbidní a zvrácený, aby zanechal detaily svých brutálních činů v knižce pro děti? Wallis věří, že ano, a do sériového běsnění zahrnuje ve své teorii kromě Dutchsona i jeho blízkého přítele a kolegu z Oxfordské univerzity Thomasa Bejna. Všechny narážky se měly objevit v knize The Nursery Alice, zkrácené verzi Alenky v říši divů, určené mladším dětem, v knize Sylvie a Bruno, které obě vyšly v roce 1889, tedy nedlouho po rozparovačově řádění. Zdá se, jako by měl Wallis rozparovačovo přiznání skutečně přímo před sebou pěkně černé na bílém. Je ovšem nutno brát v úvahu, že metoda dešifrování, kterou Wallis používal, je více než ošidná kromě přesmyčky písmen nepředkládá žádný univerzální klíč. Často libovolně zaměňuje i dvě až tři písmena navíc tak, aby slova ve výsledku odpovídala jeho potřebám. Tímto způsobem by bylo možné změnit uspořádání slov a písmen v jakémkoliv textu a vytvořit tak uměle věty, které budou naznačovat to, co bude pisatel chtít. Předpokládejme, že by tyto tajné vzkazy kniha o Alence skutečně obsahovala. Co dalšího považuje Wallis za důkazy, hovořící v v snův neprospěch? Dozajista fakt, dozajista fakt, že jeho osobní knihovna obsahovala více než stovku knih z oblasti medicíny a anatomie. Měl tedy přístup k dostatečnému množství informací, potřebnému k provedení o něch zločinů. Jeho bydliště se navíc nacházelo v dojezdové vzdálenosti od všech inkriminovaných míst činu. Další stopy jsou už však opět postavené pouze na spekulacích. Hovoří například o tom, že Dačsen odřízl nos Ketrin Edousové proto, že mu připomínal výrazný nos jeho matky. Dále je přesvědčený, že Dachsen byl spíše než pedofil, skrytý homosexuál, který si nebyl nikdy zcela jist svou orientací a vlivem této nejistoty přišel o rozum. Předmětem tohoto povídání není zjistit, zda Charles Dutchson alias Louis Carroll byl nebo nebyl pedofil či homosexuál. Jisté však je, že rozparovačovi vraždy na svědomí neměl. Jediným reálným pojítkem mezi Dačsnem a osobou čeka Rozparovače je úryvek z jeho soukromého deníku, kde se o vrahovi jeho tajemná identita plnila v té době titulní stránky novin, zmiňuje. Dutchson nebyl jediným umělcem, který se na seznamu podezřelých objevil. S malířem Waltrem Sikrtem jsme se již setkali v souvislosti s nechválně známou teorií o královském spiknutí ze 70. let 20. století. Podobnou cestou se o 30 let později vydala ve svém amatérském pátrání americká autorka detektivních bestsellerů Patricia Cornwellová, která ve své knize Portrait of a Murder Jack the Ripper Case Closed neboli Portrét vraha Jack Rozparovač případ uzavřen z roku 2002 na Sikrta přímo ukazuje prstem. Walter Sickert, britský malíř dánsko irského původu, narozený v Německu, byl jedním z nejdůležitějších postav britského impresionismu, ačkoliv jeho obliba v tmavých barvách není pro tento styl příliš typická. V roce 1911 založil v Londýně Camden Town Group skupinu umělců, kteří se ve své tvorbě zaměřovali především na zobrazování scén z každodenního života pracujícího lidu. Siketovo studio v Camden Townu se také stalo důležitým místem pro setkávání avantgardních umělců a spisovatelů té doby. Jeho díla nyní visí například v londýnské Tate Gallery, pařížském Louvru či New Yorkském Guggenheimově muzeu. Na myšlenku, že pachatelem mohl být právě sekret, přivedla Cornwellovou autorova tvorba. Ponuré obrazy v tmavých barvách, znázorňující spoře oděné nebo zcela nahé ženy, z nichž některé stvárnil autor již po smrti, jí až podezřele připomínaly některé ze zavražděných obětí. V jednom z obrazů američanka údajně dokonce rozpoznala konkrétní místo činu. Ve snaze prokázat si vinu a doložit pravdivost své teorie nakoupila Petriša 31 autorových pláten v celkové hodnotě 2 milionů liber, což je v přepočtu odhadem tak 64 milionů korun, jeho osobní korespondenci z pozůstalosti a spolu s údajnými dopisy od Čeka Rozparovače je nechala podrobit vědecké analýze a porovnat. Expertíza prý skutečně prokázala, že jeden z údajných vrahových dopisů z roku 1888 byl napsán na papíře se stejným vodoznakem, jaký používali Sikrt a jeho žena. Vzorky DNA na dvou děkových dopisech a známkách se navíc shodovaly se stopami nalezenými na několika dopisech Voltra Sikrta a jeho manželky Ellen. Tento nečekaný nález však zdaleka nedokazuje, že by Sikrt byl vrahem. Nedošlo totiž k porovnání přesné DNA z buněčného jádra, nýbrž jen poměrně nepřesné mitochondriální DNA. Navíc nebylo nikdy prokázáno, že autorem všech inkriminovaných dopisů odeslaných na policejní stanici byl skutečně Jack Rozparovač. Proto i kdyby Walter Secret, jakožto muž fascinovaný rozparovačovým případem, z nějakého důvodu dopis skutečně napsal, nijak z toho neplyne, že musel i sám vraždit. Cornwellová si však stojí za svým tvrzením a v knize jej dokládá dalšími informacemi. Podle nich Sikret dokonale zapadá do psychologického profilu vraždícího maniaka. Údajně nenáviděl ženy, opovrhoval prostitutkami a byl znám svými násilnickými sexuálními fantaziemi. Zdroj, který by potvrdil tyto informace ze Sikrtova osobního života, se mi nepodařilo dohledat, ale není žádným tajemstvím, že byl fascinován a ve své umělecké tvorbě velmi často inspirován temnými nebo tragickými historiemi. Případ Jeka Rozparovače jej opravdu enormně zajímal, dokonce natolik, že si pronajal pokoj, o němž mu bytná tvrdila, že jeho předchozím nájemníkem byl právě Rozparovač. Přestože pro tuto historku neexistoval žádný důkaz, Sickert ji přijal, nadšeně se nastěhoval a zanedlouho zvětšnil tento ponurý interiér na plátně s názvem Rozparovačova ložnice. Dalším zločinem, který ovlivnil jeho tvorbu, byla vražda místní prostitutky Emily Dimokové, které v chudé dělnické čtvrti Camden Town podřízl žádlivý milenec hrdlo. Tento případ jej inspiroval k vytvoření kontroverzního obrazu, který svým tématem a obnažeností pobouřil tehdejší společnost a nikdy nebyl veřejností plně přijat. Petriša Kornvelová je přesvědčená, že jedině člověk, který byl podobných zločinů účasten nebo je sám páchal, je schopen je takto věrně umělecky zachytit. Sikert podle jejich slov také vynikal na lajka nadprůměrnými znalostmi v oblasti medicíny. Hlavním autorčiným trumfem však bylo malířovo přiznání, že mu jako malému chlapci jeden pseudolékař při barbarské operaci poškodil penis. Hornwellová uvedla, cituji, Toto jsou kořeny, z nichž vyrostl pozdější zabiják žen, tedy jeho impotence a celoživotní trauma. Konec citace. Fakt, že byl Sikrt třikrát ženatý a měl množství milenek, však tuto teorii o sexuální neschopnosti příliš nepodporuje. Nejsilnějším důkazem, který mluví pro umělcovu nevinu, je ale ten, že v období, kdy bylo spácháno všech pět vražd, prokazatelně pobýval s celou rodinou ve Francii. Nemohl tak být tedy účasten ani oné slavné královské konspirace. Nyní se vraťme zpátky v čase a podívejme se na podezřelé, kteří se objevili v hledáčku policie již během samotného vyšetřování. V noc, kdy byly zavražděny Elizabeth Strajdová a Ketrin Edousová, nalezl strážník Alfred Long nedaleko místa činu v Golson Street na schodech jednoho z činžovních domů kus zakrvácené látky a na zdi nad ním křídou vyvedený nápis. Expertíza později prokázala, že látka pocházela ze zástěry Edousové, kterou měla v noc vraždy na sobě, což policisty přivedlo k domněnce, že nápis na zdi by mohl mít hlubší význam a s vraždou přímo souviset. Hlásal v doslovném překladu toto: Židé jsou lidé, kteří nebudou obvinováni nadarmo. Přičteme-li několik svědectví, která popisovala pachatele jako člověka židovského vzezření, který hovořil cizím přízvukem, je pochopitelné, že se policejní vyšetřovatelé zaměřili krom obyčejně na židovské obyvatele města a na seznamu podezřelých jich figurovalo hned několik asistent vrchního inspektora Scotland Yardu Melville McNechton ve své zprávě dokonce vyjádřil své přesvědčení, že Whitechapelským vrahem je právě chudý polský žid se silnou nenávistí vůči ženám, obzvláště pak prostitutkám. V podobném duchu se nese i výpověď Sra Roberta Andersona, druhého asistenta vrchního inspektora. I ten tvrdí, že vrahem byl polský žid. Ve svých pamětech uvedl, že rozparovač žil v bezprostřední blízkosti všech míst činu a několikrát zopakoval, že si je jeho identitou jistý. Dopadení pachatele však podle něj ztroskotalo na tom, že vrahovi blízcí, kteří o jeho vině věděli, bránili jeho vydání spravedlnosti a jeden z očitých svědků nakonec odmítl proti podezřelému vypovídat. Podívejme se teď na tři hlavní židovské podezřelé. Severín Antoniovič Klosovsky vystudoval medicínu a absolvoval pětiletou praxi jako chirurg ve varšavské nemocnici. Jeho nadřízení ho označovali jako pilného a příkladného studenta. Není zcela jisté, zda do Anglie imigroval roku 1887 nebo 1888, ale co víme s určitostí je, že roku 88 už se v Londýně živil jako pomocník v místním holičství a postupně se vypracoval na majitele vlastního salonu. Jeho osobní život však zdaleka tak úspěšný nebyl, když se roku 1889 oženil po dvouměsíční známosti s Lucy Baderskou, zřejmě netušila, že Klosovsky je stále ještě ženatý se svou první ženou, kterou zanechal v Polsku. Ta se o novém sňatku svého muže zřejmě dozvěděla a nečekaně se objevila v Londýně ve snaze tento svazek překazit. Dá se, že jednu dobu dokonce všichni tři obývali společnou domácnost. Nakonec se však svých práv vzdala, zřejmě kvůli narození synka Vladislava, kterého mu povila nová manželka Lucy. Rodinné štěstí ale nemělo dlouhého trvání. Chlapec záhy zemřel na pneumonii a snad i tato rodinná tragédie uspíšila klosovského odchod do zámoří. V Americe pak přijal nové jméno George Chapman Zajímavé je, že toto jméno si sice zvolil podle ženy jménem Annie Čepmenová, ale nejedná se o nám známou rozparovačovu oběť. Tuto ženu potkal až ve Spojených státech, splodil s ní potomka, ale záhy ji opustil s jinou ženou a Annie ji zanechal bez prostředků. Ve svém novém působišti se pak ještě několikrát znovu oženil. Proč vlastně policie Klosovského zařadila mezi šestici hlavních podezřelých, když neexistuje žádný zjevný důkaz, který by na něj ukazoval? Faktem je, že tento muž měl kromě zjevného sklonu k poligamii také sklony k násilí. Choval skrytou nenávist vůči ženám a téměř všechny své partnerky ponižoval, fyzicky týral a ohrožoval revolverem nebo nožem. Brutalita těchto útoků se navíc postupem času stupňovala a vyústila až v promyšlenou vraždu. Zatímco rozluka s druhou ženou Lucy proběhla poměrně klidně, v dalších případech už se Klosovsky nemínil s rozvody obtěžovat a rozhodl se ženy raději zabít své tři manželky Mary Izabelu Spinkovou, Bessie Taylorovou a Maud Marshovou otrávil nedlouho po sobě antimonem, tedy polokovem používaným při výrobě elektrických prvků a za tyto činy byl pět let po svém příchodu do Ameriky také odsouzen. Přestože experti tvrdí, že sériový vrah jen málo kdy mění svůj modus operandi, není to tak docela vyloučené, na rozdíl od ostatních podezřelých měl také potřebné vzdělání v oblasti medicíny, byl schopným chirurgem, takže dokonale oddělit jednotlivé orgány i za tlumeného osvětlení v opuštěné ulici by pro něj nemělo představovat problém. Po dobu svého pobytu v Londýně, tedy od roku 1888, přesně v době, kdy došlo k první vraždě, navíc bydlel v dosahu všech míst činu. Zajímavé také je, že od chvíle, Kdy Klosovsky odplul v roce 1891 do Ameriky, k žádné podobné vraždě White Chaplu již nedošlo. Naproti tomu na Manhattanu bylo nalezeno zohavené tělo postarší prostitutky Kerry Brownové. To samozřejmě nic nedokazuje, ale je to rozhodně zajímavá souvislost. Možná vás překvapí i fakt, že právě Klosovsky byl ve vyšetřování horkým kandidátem komisaře Eberleina. Další je Jacob Lévy, který se stejně jako jeho rodiče věnoval řeznickému řemeslu. Byl ženatý, měl dvě děti a celkem úspěšně vedl řeznictví na Middlesex Street. Kolem roku 1888 však došlo ke zlomu. Jacob si začal stěžovat, že v hlavě slýchá hlasy a tvrdil, že pokud ho někdo nezastaví, dozajista někoho zraní. V noci prý nespal a toulal se po ulicích až do časných ranních hodin. V průběhu několika měsíců se mu podařilo přivést podnik na mizinu a v roce 1891 byl hospitalizován v Ústavu pro choromyslné vůli záchvatům šílenství. Lékaři rovněž prokázali, že trpěl syfilitídou v pokročilém stádiu, která zapříčinila právě jeho žalostný duševní stav. Vzhledem k tomu, že jeho chorobu měli na svědomí s největší pravděpodobností časté návštěvy místních prostitutek, je motiv případného vraždění celkem jasný. Už jsem zmínila, že Katrin Edousová byla před smrtí viděna, jak hovoří v průchodu s neznámým mužem několika svědky. Byly to Joseph Lavende, Harry Harris a jmenovec Jacoba Lévyho Joseph Lévy. Není jisté, zda byli tito dva příbuzní, ale vzhledem k tomu, že i Joseph se živil jako řezník a jeho prodejna byla nedaleko, je zřejmé, že se minimálně museli znát. Když muži zahlédli dvojici v průchodu, Joseph Levy prísilně znervózněl. Evening News tehdy uvedl, že svědek tvrdošíně odmítá sdělit jakékoliv informace, což svědčí o tom, že něco ví, ale má strach, aby jeho jméno nebylo spojováno s vyšetřováním. Joseph sice připustil, že si dvojici prohlédl, ale nebyl schopen poskytnout policii mužů v popis. Můžeme tedy jen spekulovat, zda v neznámém muži poznal svého jmenovce, vyšinutého Jacoba Lévyho, dobře vytušil, co bude následovat a dostal strach. Golston Street, kde se objevil tajemný nápis a kde byl nalezen i kus zakrvácené zástěry Catherine Edousové, je ostatně vzdálená jen 100 metrů od domu Jacoba Lévyho. Možné tedy je, že se Lévy po nedokončené vraždě Elizabeth Strajdové pouze vracel domů a Edousovou potkal náhodou. Navíc si musel být vědom toho, že ho jeho známý jmenovec nejspíš poznal a ze strachu se na nějakou dobu stáhl do ústraní. Tím by se dal vysvětlit delší časový rozestup mezi vraždami Edousové a Mary Jane Kellyové. Jeden ze svědků vypověděl, že v den vraždy viděl Mary Jane ve společnosti židovsky vyhlížejícího muže, kterého později potkal v Middlesex Street, tedy v ulici, kde žil a pracoval Jacob Levy. Této teorii by nahrávalo i prohlášení policejního lékaře, který se domníval, že vrahem musí být řezník. A dostáváme se k poslednímu podezřelému. Áron Kosminsky, rodným jménem Áron Mortke Kosminsky, se narodil v polské Klodavě nedaleko Lodže jako syn Krejčího Abrama Józefa a Goldy Kosminských. Ze sedmi sourozenců, tedy čtyř sester a tří bratrů, byl nejen nejmladší, ale od věkově nejbližšího sourozence, bratra Voleka, jej dělilo pět let. Můžeme tedy říci, že byl výrazně mladší než všichni jeho sourozenci a v rodině neměl žádného vrstevníka. Když bylo Áronovi devět let, jeho otec zemřel a zbytek rodiny později emigroval do Německa, odkud Áron spolu se třemi staršími sourozenci, Malke, Icikem, Wolekem a jejich rodinami, přesídlil do Anglie. Zde si muští členové rodiny změnili polsky znějící příjmení Kožmiňsky na Abrams, neboli Abrahamův, podle křestního jména jejich otce. Aaron vystupoval někdy též jako Abrams, ale ve všech policejních spisech se objevuje výhradně jako kosminsky, tak jak bylo příjmení na úřadech přepsáno. V době, kdy se přistěhoval do Whitechapelu, bylo Aaronovi 16 let. Byl původně vyučený holič a tímto řemeslem se ve čtvrti krátce i živil, ale jeho bratr Wolek, nyní již Wolf, později vypověděl, že byl častěji doma než v práci a finančně jej podporovala rodina. Tady bych chtěla říct, že rodinná historie Kosminských je poměrně komplikovaná. Nejen díky tomu, že došlo ke změně křestních jmen i příjmení jednotlivých členů rodiny, tak jak tomu bylo v Británii u polských imigrantů zvykem, ale rovněž zde docházelo ke sňatkům mezi rodinnými příslušníky, takže se některá jména v rodokmenu opakují. Není divu, že v mnoha informačních zdrojích tak dochází k různým nesrovnalostem a omylům. Některé články uvádějí, že Betsy, původně brucha kosminská, byla Aaronovou sestrou a její manžel Wolf Abrams, tudíž jeho švagrem. Tuto dezinformaci přejalo dokonce i několik renomovaných webů, jako například MyHeritage, ale pravda je jiná. Poměrně nedávno jsem objevila materiály od člověka, který se po stopách rodiny Kosminských osobně vydal a pořídil na matrice v Klodavě opisy jak rodného listu Árona Kosminského, tak i doklady s informacemi o jeho sourozencích. Protože zde nemůžu uveřejnit přímo fotografie těchto dokumentů, do popisku dávám odkaz na pdf -ko, z něhož jsem čerpala a kde je veškerý obrazový materiál k dispozici. Pro potřeby této prezentace jsem alespoň převedla základní data do tohoto rodinného stromu. Jak na něm můžeme vidět, Wolf Abrams, původním jménem Wolek, byl skutečně Aaronův bratr, který se oženil s dívkou jménem Brucha, později Betsy, která však nebyla Aaronovou sestrou, nýbrž příbuznou z otcovy strany. Podobnému sňatku došlo i v případě Áronovy sestry Malke, později Matildy, která se provdala pro změnu za bratrance z matčiny strany, tedy mosěka Lubnovského. Dlouho se zdálo, že neexistuje žádná dobová fotografie, na níž by byl Áron kosminsky zachycen a museli jsme si vystačit pouze s ilustračním portrétem vytvořeným policií, ale roku 2015 objevili potomci této rodiny v albu kabinetní snímek, na němž mají být zachyceni tři ze sourozenců kosminských. Matilda, Aaron a Isaac. Budeme-li pracovat s hypotézou, že jde skutečně o rodinu kosminských, řeč jejich těl, neboli to, jak pózují, tedy Aaron sedící na židli uprostřed a Matilda, která jej oběma rukama přidržuje, by reflektovala i tehdejší situaci. V té době, tedy kolem 20 let věku, se totiž začalo povážlivě zhoršovat Áronovo duševní zdraví a i to je nejspíš důvodem, proč se svému řemeslu již dále nevěnoval. Nebyl schopen žít samostatně a tak pobýval střídavě u rodin své sestry Matildy a bratra Wolfa, kteří o něj pečovali. Jednou z těchto adres byl i dům číslo 3 v Science Square, jehož lokaci někteří označují za ohnisko takzvaného vražedného kruhu. To je teorie, podle níž vyráží vrah paprskovitě z místa svého bydliště po okolí ohraničeném pomyslnou kružnicí a následně se vrací zpět do jejího středu. Ze strategického pohledu by tedy byl tento dům pro potenciálního pachatele na ideálním místě. Policejní vyšetřovatel McNechton později uvedl, že Kosminsky vykazuje silnou nenávist vůči ženám a vražedné tendence. Ten byl dle svých vlastních slov, podobně jako Jacob Levy, sužován sluchovými halucinacemi a řídil se rozkazy, které mu udával jakýsi hlas. Trpěl také utkvělou představou, že potrava přijímaná od druhých lidí zhoršuje jeho zdravotní stav, a tak se živil pouze jídlem, které našel na zemi. Jeho duševní porucha mu rovněž bránila se mít nebo koupat. Jak víme, oba tyto symptomy, halucinace i deformované vnímání, patří mezi příznaky paranoidní schizofrenie, která bývá poměrně často diagnostikována právě u sériových vrahů. Roku 1891, tedy více než dva roky po vraždě Mary Jane Kellyové, byl Aaron Kosminsky na základě obvinění, že napadl nožem svoji sestru, umístěn do sanatoria pro duševně choré v Koulny Hatch. Navzdory těmto okolnostem však lékařské vyšetření Kosminského nepotvrdilo, že by trpěl vražednými tendencemi a lékaři byl označen za relativně neškodného. V léčebně nikdy nevykazoval žádné známky agresivity, kromě jediného případu, kdy se ohnal proti jednomu ze zřízenců židlí. Jako příčinu jeho potíží uvedl vyšetřující lékař do spisu sebepoškozování což bylo v té době ale pouze jiným označením pro Samohanu neboli Onanii. Nebylo ostatně nijak výjimečné, že lékaři v té době přisuzovali příčinu většiny duševních chorob právě nadměrnému sebeukájení. Že by byl kosminský zcela neškodný, si ale zřejmě nemysleli londýnští policisté. Jednak jej zařadili mezi tři hlavní podezřelé, a v ručně psaných poznámkách bývalého vrchního inspektora Scotland Yardu Donalda Sutherlanda Swansona stojí, že Kosminskému měl být po poslední vraždě přidělen dokonce policejní dozor a po jistou dobu měl být v domě svého bratra pod nepřetržitým dohledem. Po třech letech strávených v Koulny Hedge byl na žádost své matky kosminsky přemístěn do jiného ústavu, kde v roce 1919 ve věku 53 let zemřel. Protože v té době už v důsledku svých halucinací prakticky nepřijímal žádnou normální potravu, vážil v době své smrti pouhých 44 kg. Pravdou je, že po roce 1891, kdy byl poprvé hospitalizován, již k žádné další nevysvětlené vraždě prostitutky nedošlo. I přes veškerou snahu policistů vyšetřování neodvratně směřovalo do slepé uličky. Scházely potřebné důkazy, které by mohly napchatele ukázat, a podezřelých bylo takové množství, že v tomto světle mohl být rozparovačem prakticky kdokoliv. Uběhlo mnoho let a identita muže, který spáchal tyto otřesné zločiny, stále zůstávala veřejnosti i kriminalistům utajena. V roce 2014 se v britském denníku Mail on Sunday objevila zpráva, že totožnost Čeka Rozparovače byla konečně odhalena. David Miller, expert na reprodukci a genetický materiál z Univerzity v Leedsu, a Jari Louhelainen, přední finský genetik žijící v Anglii, podrobili rozboru hedvábný šátek Ketrin Edousové. Ten měl údajně z místa činu odnést jeden z policistů jako dárek pro svou ženu a proto se ani nikdy neobjevil v soupisu šatstva, které měla zavražděná na sobě. Žena údajně odmítla šátek po nosit, ale nechtěla jej ani vyhodit, zůstal tak uchován nikým nepovšimnut do doby, kdy se rodina rozhodla pozůstalost po předcích rozprodat. V roku 2007 tak šátek vydražil v aukci amatérský detektiv Russell Edwards a požádal finského specialistu o jeho otestování. Analýza pak vykázala u prvního vzorku 99,2% schodu s mitochondriální DNA potomků Katrin Edousové a u druhého dokonce 100% schodu s mitochondriální DNA rodinných příslušníků Árona Kosminského. Od uveřejnění této studie se samozřejmě množí hlasy, které spochybňují nejen hodnověrnost tohoto výsledku, protože v průběhu let mohl na šátku zanechat biologické stopy prakticky kdokoliv, ale rovněž autenticitu samotného předmětu zkoumání. Ozývají se dotazy, jak je možné, že rodina policisty šátek za celá dlouhá léta nevyprala a pochybnosti podporuje i fakt, že výsledky testu se dostaly na veřejnost v až podezřele příhodnou dobu, tedy těsně před vydáním Edwardsovinové knihy. Nad otázkou praní šátku se Louheleinen ani nepozastavuje. Vysvětluje ji tím, že motř, již bylo hedvábí obarvené, je silně rozpustná ve vodě a jakékoliv čištění zamokra by tedy látku a tím i celý šátek zcela znehodnotilo. Ve vzduchu tedy stále vysí možnost využití této expertízy jako marketingového tahu k navnadění čtenářů. Je možné, že by si Russell Edwards pozitivní výsledek u skupiny expertů objednal, já osobně nevěřím, že by se jakýkoliv renomovaný odborník, který skutečně ctí svůj vědní obor a léta pracuje pro blaho společnosti k něčemu podobnému propůjčil, ale to je jenom můj názor. Někdo tvrdí, že Edwards šál nebo vzorky nějakým způsobem cíleně kontaminoval, ale také se mi nezdá pravděpodobné, že by takovou manipulaci test neodhalil. V tomto případě vnímám jako největší úskalý fakt, že stejně jako v případě testování dopisů pro Petrišu Kornvelovou, může být schoda v mitochondriální DNA poměrně zavádějící a zdaleka není tak přesvědčivá, jako by byla pozitivní schoda z jaderné DNA. Biologická stopa se na šátek navíc mohla dostat kdykoliv, nejen během vraždy, ale například při běžném pohlavním styku s Katrin Edousovou, přestože její zařazení mezi prostitutky bylo ze všech pěti žen asi nejvíce diskutabilní. Roku 2019 tedy Louheleinenův tým kvůli množící se kritice test zopakoval a vydal i podrobný rozbor, jakým způsobem analýza probíhala. Pokud by vás zajímal, do popisku dám odkaz na PDF, které tuto detailní zprávu obsahuje. Článku pro Journal of Forensic Sciences pak Lowhelainen uvádí, že šál podrobili infračervenému snímkování a spektrofotometrickému testování. Pod ultrafialovým světlem bylo zjištěno, že jedna skvrna na šátku pochází pravděpodobně od spermatu. Cituji. Všechna schromážděná data podporují hypotézu, že šál obsahuje biologický materiál Ketrin Edousové a že sekvence mitochondriální DNA získané ze skvrn od spermatu se shodují se sekvencemi jednoho z hlavních podezřelých, Árona Kosminského. Nalezení obou odpovídajících profilů ve stejném důkazu zvyšuje statistickou pravděpodobnost jeho celkové identifikace a posiluje tvrzení, že šál je autentický. Já bych si samozřejmě přála, aby výsledek toho testování odpovídal skutečnosti, ale kdo ví, možná nás nové postupy a technologie v následujících letech ještě překvapí a vědci na jejich základě tuto teorii potvrdí, anebo zcela vyvrátí. O tom, že nové důkazy k desítky let starému případu se mohou objevit i po 131 letech, svědčí i nález jednoho zajímavého dopisu. Objevil se na eBay v loňském roce, tedy 2019 v sekci starožitnosti a kdyby na něj náhodou nenarazil amatérský nadšenec do rozparovačova případu 53-letý Tim Atkinson, pokladač koberců z Bradfordu, zřejmě by zůstal zcela bez povšimnutí nebo skončil jako anonymní dobová archiválie v držení některého sběratele. V tomto dopisu, datovaném do roku 1891, se jeho autor, reverend William Patrick Dutt, působící v kostele All Hollows by the Tower na okraji Whitechapelu, mimo jiné zmiňuje o napadení jisté dívky Mary mužem jménem Kosminsky. Doslovně píše, Mary se daří dobře, nemám od ní z poslední doby žádné zvláštní zprávy, kromě toho incidentu s židem Kosminským minulou středu. Nebohá Mary se tak vyděsila, když procházela ulicí s vozíkem ovoce a ten šílenec na ní vyběhl s nůžkami a křičel něco v tom svém ďábelském jazyce. Mary celou cestu domů utíkala. Je s podivem, že ho nepověsili za to, co udělal těm nebohým dívkám a za utrpení, které způsobil chudáčkovi Tilly této zmínky Atkinson vyvodil, že nemohlo jít o nikoho jiného než o holiče Árona Kosminského a tento dopis představuje další hmatatelný důkaz, stvrzující jeho vinu. Pravda je, že stoprocentní jistotu, že šlo skutečně o Árona Kosminského, nemáme, Tou dobou bychom mohli v téže čtvrti napočítat další čtyři muže téhož příjmení, kteří nebyli s Áronem Kosminským v příbuzenském vztahu, avšak ani jeden z nich neměl nikdy žádné opletačky se zákonem ani nefiguroval v policejních spisech. Reverend Dat navíc zmiňuje Tilly, což by mohl být odkaz na Áronovu sestru Matildu, Kosminský ji skutečně příliš mnoho šťastných chvil nepřipravil, obzvláště v době, kdy se již naplno projevila jeho duševní choroba a jeho stav se zhoršoval. Vyrojily se rovněž pochybnosti ohledně autenticity tohoto dopisu, jimž nahrával i fakt, že se neobjevil v Anglii, nýbrž prakticky na druhém konci světa v Austrálii. Tam měl být náhodně objeven, založený v jedné z knih, během likvidace sbírek univerzitní knihovny v Melbourne. Důvod, proč se dopis mohl objevit právě zde, ale není až tak nelogický. Adresátkou dopisu byla reverendova sestra žijící v Austrálii, takže by bylo pochopitelné, že se po její smrti dostala veškerá korespondence vedená s duchovním do majetku teologického oddělení při Melbourneské univerzitě. Pravost dopisu si ostatně Atkinson ověřil hned na několika místech. Vydal se osobně do starého anglikánského kostela, kde měl reverend dát roku 1891 působit a porovnal jeho podpis ve staré farní matrice z roku 1897 s podpisem na svém listu. Skutečnost, že písmo se shoduje, potvrdil i oslovený grafolog. Přivolení historici pak po zevrubném zkoumání zařadili papír i inkoust do příslušného časového období a skonstatovali, že dokument je autentický. To samo o ještě nepotvrzuje kosminského vinu, ale vyjadřuje pouze reverendovo přesvědčení, že jistý mladý muž jménem Kosminsky, který se s nůžkami vyřítil na jistou mery, by měl začiny, jichž se dopustil, na jakýchsi nebohých dívkách, vyset. Asociace s událostmi, které se nedlouho předtím ve Vajčeplu odehrály, se ale přímo nabízí. Pokud se skutečně jednalo o holiče Árona Kosminského, z tohoto listu jasně vyplývá, že kromě útoku na svou sestru se dopustil minimálně ještě jednoho dalšího napadení ženy ostrým předmětem. Nebyl tedy zjevně tak neškodný, jak stálo v jeho lékařské zprávě, ale měl prokazatelně násilnické a agresivní tendence. Vzpomínáte na zmínku o Robertu Andersonovi, který byl o totožnosti vraha přesvědčen už tehdy? Asi nebude žádným překvapením, že jeho typ byl právě kosminský. Vinu ostatně přisuzoval kosminskému i zmiňovaný bývalý vrchní inspektor Scotland Yardu Donald Swenson. Odhlédněme teď na chvíli od argumentů, které potvrzují nebo vyvrací kosminského vinu a podívejme se na jeho osobu v kontextu psychologického profilování, které máme k dispozici. Existuje mnoho teorií, které popisují, jak se z malého chlapce mohl postupně stát paranoidní agresor, trpící nenávistí vůči ženám. Ty nejzajímavější z nich jsem schrnula a porovnala s informacemi v obou vypracovaných psychologických profilech. Lékař Thomas Bond i agent FBI John Douglas se shodovali na tom, že pachatel byl klidný, samotářský a plachý typ, trpící silnou vnitřní nejistotou. Víme, že Aaron Kosminsky byl opravdu velmi tichý a do sebe uzavřený mladík. Ačkoliv se do Londýna přestěhoval ještě jako dospívající, nikdy se nenaučil hovořit plně anglicky, pohyboval se raději ve společnosti svých soukmenovců, kde se cítil jistě a nejraději mluvil jidiš. Jazyková bariéra v novém prostředí mohla být zdrojem nejistoty a určitého pocitu méněcenosti vůči majoritě. Stejně tak vědomí, že je zcela závislý na pomoci svých sourozenců, kteří o něj pečují, mladému muži na sebe vědomí příliš nepřidá. Otázka samozřejmě je, nakolik si Áron tyto věci uvědomoval a nakolik se zcela ztrácel ve světě iluzí vyvolaných duševní chorobou. Jako chlapec vyrůstal Áron v jednom z polských židovských get, tedy v prostředí, kde panovala bída, narůstaly sociální nepokoje a antisemické nálady poměrně raném věku ztratil otce a ačkoliv měl ještě dva bratry, nejstarší Icik se poměrně brzy oženil a tak v Áronově rodinném prostředí dominovaly ženy, přesně jak popsal i Douglas. Kosminští žili v extrémně chudých podmínkách, kde nebylo ničím neobvyklým, že se členové rodiny dělili často i o jedinou postel. Áron byl tedy s největší pravděpodobností nucen spát společně s matkou nebo svými o mnoho let staršími sourozenci. Představme si malého, asi čtyř- nebo pětiletého chlapce, tedy ve věku kritickém pro identifikaci pohlaví, který sdílí lože spolu se svými třemi staršími sestrami a stává se tak součástí jejich intimity. Je svědkem všech každodenních dívčích záležitostí, včetně pravidelného menstruačního krvácení. To může u nadměrně senzitivního dítěte s předčasně vyvinutou pudovostí vyvolat nejen posedlost pohlavními orgány, ale i jistou asociaci mezi krví a sexualitou. Douglas ostatně ve své práci zmiňoval podobný případ ze své vlastní praxe, kdy jeden z jeho pacientů popisoval obdobný zážitek z dětství. Spal v posteli mezi svou matkou a tetou, která začala náhle silně krvácet a přímo před chlapcovýma očima potratila. Atmosféra bezpečí a vzájemné blízkosti, kterou chlapec dosud pocitoval, tak byla v jeho vědomí nečekaně a násilně narušena a tato událost u něj později iniciovala vznik silné sexuální fixace na vnitřní orgány. K podobnému vývoji tedy mohlo dojít i u Árona Kosminského. Stejně tak, jako byl Áron součástí soukromí svých sester, platilo toto samozřejmě i naopak. Nabízí se tudíž domněnka, že mladík mohl být sestrami přistižen v nějaké choulostivé chvíli. Ostatně, jak víme, lékaři později určili jako příčinu jeho psychických potíží právě nadměrné sebeuspokojování, přičemž počátky této obsese jsou situovány do doby jeho dospívání. Věnovali-li se této své zálibě s takovou intenzitou, bylo by s podivem, kdyby zůstala v tak úzce provázaném rodinném prostředí bez povšimnutí. Opovržení a výsměch ze strany dívek, které miloval a obdivoval, pak mohly iniciovat vznik sexuální frustrace a nenávist vůči ženám obecně. Pakliže se Thomas Bond domníval, že způsob zohavení oběti může odkazovat na chorobně zvýšený pohlavní podpachatele, u kosminského by tato teze odpovídala. Během mladíkova dospívání vyvrcholila napjatá atmosféra v Polsku, tehdejší Rusy, v otevřené násilí, v té době byly napadeny a znásilněny stovky židovských žen, a z dostupných zdrojů víme, že Áron byl svědkem tohoto násilí. Dost možná přihlížel i sexuálně motivovaným útokům na ženské členy vlastní rodiny. Sestrám Kosminským bylo ostatně v té době kolem 20 let, takže by bylo pochopitelné, kdyby tyto události zanechaly na mladíkovi po emocionální stránce výrazné stopy. Také mohly ještě prohloubit jeho dosavadní zmatenost v oblasti sexuality a v jeho fantaziích se tak mohly začít objevovat ženy, potažmo vlastní sestry, v kontextu násilného jednání. Z tohoto pohledu můžeme pozdější vraždy vnímat jako možnost, jak se vyrovnat se svou dlouhotrvající sexuální frustrací a zároveň naplnit erotické fantazie, kdy prostitutky fungují pouze jako zástupné objekty za vlastní sestry. To, že jednu z nich kosminsky opravdu napadl nožem, je ostatně zaneseno i ve spisech. Přesto odpůrci teorie o Áronu Kosminském jako vrahovi tvrdí, že dostatečně nezapadá svým jednáním do škatulky násilníka. A je to celkem možné. Nikdy se neprojevoval jako výrazně agresivní typ a kromě tohoto incidentu, a budeme-li brát jako prokazatelný i útok zmíněný v dopisu, byl jinak klidný a jakoby uzavřený ve svém světě. Thomas Bond se domníval, že pachatel trpí periodicky se opakujícími záchvaty vražedného šílenství, ale nezmiňuje, nakolik je podle něj dokázal kontrolovat a korigovat. Pokud by totiž bylo jeho jednání zcela nekontrolovatelné a své záchvaty zuřivosti nedokázal ovládat, celkem pravděpodobně už by dávno někoho zavraždil za bílého dne před zraky mnoha přihlížejících a policie jej dopadla. Daleko pravděpodobnější se mi tudíž jeví, že pachatel dokázal své nutkání po nezbytně nutnou dobu ovládnout a v klidové fázi mohl vystupovat vlastně jako vcelku celku bezelstný a neškodný člověk. Další názory se opírají o fakt, že Áron Kosminsky nevykazoval po zbytek života strávený v psychiatrickém zařízení žádné další známky agrese ani se nikoho nepokusil napadnout. Já bych řekla, že vzhledem k tomu, že byl jistě pod silnou dávkou sedativ, by bylo spíš smutné, kdyby se tak i navzdory této tlumící léčbě stalo. Podle mě Aaron Kosminsky odpovídá hned v několika bodech psychologickému profilu pachatele, jak jej nezávisle na sobě popsali dva odborníci. Jeho vzezření rovněž koresponduje s popisem muže, který se nejčastěji objevuje ve svědeckých výpovědích. Když už mluvil anglicky, tak s výrazným cizím přízvukem, z domu, kde žil, se mohl pohodlně dostat na všechna místa činu, aniž by se vzdálil z bezprostředního sousedství. A neexistuje žádné alibi ani svědectví, které by potvrdilo, že se v době vražd nacházel jinde a spáchat je nemohl. Od chvíle, kdy byl hospitalizován, k žádné další podobně brutální vraždě nedošlo. Taková jsou fakta. Se všemi těmito informacemi, které známe, se nabízí otázka, proč nebyl Aaron Kosminsky alespoň obviněn, když minimálně jeden z policejních vyšetřovatelů byl přesvědčen o jeho vině a další o ní spekuloval. Musíme brát na zřetel především tehdejší možnosti, které byly ve světle dnešních technologií skutečně v plenkách. Vždyť i technika, díky níž vědci dokázali vyextrahovat vzorek DNA z Ketrině na šátku, vznikla teprve až po roce 2009. Koncem 19. století, kdy rozparovač vraždil, nebyla ještě známá ani typizace podle krevních skupin, takže vyšetřovatelé to neměli v tomto ohledu vůbec jednoduché. Při pátrání se museli spoléhat výhradně na poskytnutá svědectví, která se často vzájemně lišila nebo se i zcela vylučovala, a grafologické rozbory údajných vrahových dopisů, které byly stejně z části podvržené. Přesto, že svědků, kteří viděli vraha s oběťmi hovořit, bylo hned několik, nikdo jej stoprocentně neidentifikoval nebo svou výpověď stáhl, což policii značně svazovalo ruce. Jak navíc víme, jeden ze svědků s židovskými kořeny, pravděpodobně Josef Lavende, měl proti Kosminskému po čtvrté spáchané vraždě svědčit, ale nakonec to z neznámých důvodů odmítl. Policie zkrátka neměla o co se opřít a bez dostatečných důkazů nebylo možné pachatele soudit ani odsoudit. Ničemu nepomohla ani lékařská zpráva, která popisovala Kosminského jako neškodného blázna. I z tohoto důvodu nebyl pravděpodobně nikdy předvolán před soud, ale zůstal až do své smrti izolován v ústavu pro choromyslné. Policejní představitelé později také sami připustili, že se ve vyšetřování dopustili mnoha chyb a při honu navraha zkrátka selhali. Já si myslím, že jednou z věcí, které vyšetřovatelé podcenili, byla ta napadení, která vraždám předcházela. Prakticky ve všech případech byly výpovědi těch žen buď spochybňovány nebo zcela znevažovány, samozřejmě i s ohledem na jejich sociální postavení, a málo kdo byl ochoten se řešením těchto případů dlouhodobě zabývat. Po odhalení kožené zástěry zůstalo mnoho dalších nedořešených útoků, které byly prostě zameteny pod koberec. Rozumím tomu, že policie neměla kapacity věnovat se každému jednotlivému napadení, obzvlášť nešlo-li o vraždu, ale v kontextu zločinů, které následovaly, možná stálo za to věnovat jim zvýšenou pozornost. Ale dát těm ženám na vědomí, že jejich osudy nejsou lidem lhostejné. Smutným konstatováním ovšem je, že někteří obyvatelé Londýna vraždy nejenže neodsuzovali, ale z hlediska jakési subjektivní morální nadřazenosti je i vnitřně schvalovali. Jack Rozparovač v jejich očích vlastně vykonával prospěšnou práci, když zbavoval ulice jejich čtvrti špíny a amorálního chování. Na začátku jsem řekla, že není mnoho prostitutek, jejichž jména by si někdo pamatoval i více než sto let po jejich smrti. Teď bych chtěla dodat, že ačkoliv bývají zobecňovány termínem prostitutky, byly to především ženy dcery, matky a manželky, které plně nedefinovalo jejich povolání nebo to, kam je postupně život nasměroval, ale to, kým byly. A možná stačilo málo a jejich osudy by se odvíjely úplně jiným směrem. Moc hezky tohle téma rozpracovala britská autorka Hayley Rabenholdová ve svojí knize The Five – The Untold Lives of the Women Killed by Jack the Ripper, neboli pětice nevěřčené životní příběhy žen usmrcených Jackem Rozparovačem, která vyšla letos v lednu a je běžně k dostání v našich knihkupectvích. Přestože jsou vědci přesvědčení, že s expertízou DNA definitivně rozkryli tajemství vraha z Whitechapelu, stále si nemůžeme být úplně jistí a každý si může navěc vytvořit svůj vlastní názor nebo originální teorii. Ať už byl vrahem skutečně Kosmický nebo někdo jiný, Pravdou zůstává, že snad žádný jiný vrah nedokázal svými zločiny zaměstnávat společnost po tak dlouhou dobu. Kdybychom spočítali všechny dokumenty, filmy, knihy, časopisy a internetové stránky, které se tomuto tématu věnují, nedopočítali bychom se. Tak atraktivní je pro veřejnost tajemná identita Jacka Rozparovače, jejíž mystérium přetrvalo století. A možná, že s vědomím, že je tato rouška tajemství definitivně stržena, by ztratil celý případ Whitechapelského vraha na své mrazivé poutavosti, která nás tolik přitahuje. Jak je ostatně řečeno i ve filmu Spekla, jednoho dne se lidé ohlédnou a řeknou si, že jí jsem stvořil 20. století. Jack Rozparovač Jestliže jste doposlouchali až sem, moc děkuji za vaši trpělivost a pozornost a budu se těšit zase příště u nějakého dalšího zajímavého příběhu.